A kde je ta Viktorka, tyjo? Žijte se na Hopkovou, ty vole. No, nový Superman, ty kokot. Co, vy jste vstal dneska levou nohou, boxer? Spíš pravou. Ale to dobře. Právě. Ale ta levá... Ano, pane? A kde jsi naposobil cvičit? Cvičit? Fúha. Měsíc dozadu? Tak abyste nám měl prosit tu kapotu, jo? Ne, já nepapám, v klidu. Já by. A to je Viktorka, teď celá Viktorka stojí jak jedno kolo od Korvety. To je taky pravda. Někdo se ozval. Já jsem viděl, jak to s tou Korvetou prášila po ty polňačce. No ale vy to víte, ne, když vám vybouchl na Vespuči. Já myslím, že je to 6,5 milionu. Ne, 6 milionů 250 tisíc. Jo, to znamená to, jo. Stejně největší prdel, že tam přišel ten Harris Building a vybuchl jim to tam znova. Pane Parker. To nebo, když my si mají teda dvě místo, postavte se do prostřed toho auta. To bude pak uspu nějaký jakoby... Pane Parker. Víte co, jestli budeme dělat nějaký... No, že je zrzávám, jako mrkev. Víte vlastně o tom, že Baker má manželku? Baker má manželku. No, chcete vidět Apersa, máme v telefonu. Ano. A teď tam ukážete jako Apersa. Otevřete si mu Instagram a tam veřejně. Tam je zle z vás. Mám povolení od té ženy, že to můžu dát na internet. Jo. Jak tam jste, prosím vás? Carlito 69. Ježišmarja. To je právě Bakerova, no. Byl jste, jak byl tenhle do vesmíru, no. Já tady potom, tady po té akci půjdu do seceru. No. Což mi připomíná, že bych si mohl zkontrolovat Asher, jak je na tom. Jestli plní to, co má, neposílá tam fotky ze služby. Naposled 7. října. Je stejně ten Instagram, tam jsou lidi v maskách, nebo auta, nebo ženský, nic jiného. Koukal jsem, že tady ve městě začala dobře fungovat ta taxislužba, to je hrozně fajn. Sporovej. Mě odvážela z IMS, když kolegové měli 1068, tak jsem si vzal taxíka. A těším se, až budu mít trošku víc času, tak budu kontrolovat, zda mají licenci, to bude srandy. Koukám, že málo kdo už promuje na Twitteru prodej zbraní, to mě mrzí. Jaká schoda náhoda. Jaká to náhodička, dva lidi zavřem a najednou nikdo nic. Já za poslední týden volal asi 5. Fakt? Když se to domluvilo, tak najednou z toho odešlo. Jaká schoda náhod. Proto já říkám vždycky Ivemu, ať volá jim, že jo. Ať nevolám já. Ten je to zajímavý, že? Ta dnešní doba, člověk má telefon, baterka na 100% vydrží rok. Je krása. Je ten typ jako vydrží zbraně nebo něco podobného. A má Instagram pojmenovaný svým pravým jménem, že idiot. Jako kdybych to neříkal. Všimli jste si, že tam někdo jakoby na Instagramu jo, vidím ho tady, jo. Vyhlašuje odměnu nějakou, ty vole, 3 miliony na někoho? Což je? Kde? Podívejte se, Instagram je to nějaký, jmenuje se Sigma, ten profil. Mám. Má tam video, že vyhlašuje nějakou odměnu 2 miliony na nějakýho Ramose? Ty vole, tohle jo. To by se asi taky měl jakoby řešit. A neřekneme, že jsme... A neřekneme, že jsme ho našli a že si domluvíme schůzku a sebereme. Jste žili dneska mimo služby? Ne. Chcete být proaktivní. Tak on sleduje jedinýho člověka, který ho sleduje zpátky, což je nějaká Lucy. A vypadá to, že to je asi jeho přítelkyně nebo manželka. A má tam fotku i bez masky, ten idiot s ní. No jasně. Takže ono by stačilo si ho jako dohledat přes ní, že jo? Já mám dost, tohle jsou experti, fakt nejen to. Jo, hlavně, že jsem dal masku, že? To tam rovnou mohlo ukázat i kartu, ne? Ono tam jakoby má i profilovku, že jo? No jí, tak tam máte další případ. Že co říká to jméno, Vivian? Ty vole, on tam má fakt fotku a pak natáčí staríčko v masce, že vylašuje v čenu 2 miliony dolarů a se pohčuju. Nesláš už, že máme od včerejška případ. Ještě sedí v tom autě, člověk si může identifikovat i podle auta částečně. Ježkoj v oči. Chcete vidět, jak dopadne auto, když ho počíte tý, Hopkový? Neposílejte. O, no tak. Na telefonu 69? Tak hrozný to nebylo. Já mám 69 kvůli tomu, že jezdím na to dom, tomu, to nemám po svým jméně. A kde mám galerii? A to je vaše 01, jo? Zlatíčko vaše. Jo. Kriste, co to tady mám za fotky, ty vado? Prostě když nejhorší lepí, jo, tak to vydávám obden. No teď už ne vlastně, ale... Že to nebude zase tak... Jo, můžete poslat znova, prosím.
Jo, ok. Jsme to dneska... není nic zvláštního, ale... My jsme dneska platili 20 tisíc do opravu karakary. Jo, klasika Shelby. Jo, to jsem možná viděl na bariky mě tohle. Dokonce. Hele, v topu, jak... To byl s boxerem, ne? Nebo s někým? Jo, já boxer a... Měli jsme přivážit. Tak jo, to kde jste vzal tohle? Jeli jsme na 10.50. No, jedou. Jo, teď se připravte. Já jsem ready. Konečně to trvalo. No nic, jdu si zajít pro pivo ještě jedno. Vamos. Na zem s ním. Vamos, na zem s ním, pičo. Vamos, na zem s ním. Kurva, Hopkins, stopně, ty si normálně nebo podkopnu nohy vy vám. Pamatujete, jak jsme takhle byli mečet? Jménos. Si. Alala. Další jménos. Ně, paně Maju. Co? Ti byl za vůd. Silos. Pak ti byl za vůd. Kurva, řekni to jméno. Proč já bych přijel na kole? Šel by se fakt případ do píči. To není možný. Proč tady na kole? Jsi takový idiot. Můžete mi se, kdyby se zapnul majáky na tom skroným kole. Oni nejdou zapnout. Co? Co meleš? Nevidí nás. Já? Pičo, to je za tebe. Já? Pardon. Já? Ty. Rozkrok. Pičo. Roz. Přímej krok. Ty běží Evans? No. Vyměňte se se Šelbem. Jak to volbe? Já hovorím rozkrok 28.8.1990. Do zero kautu. Tak tak, kýráme klobouček, že čet. Sundos, odpoutejte. Jak se jmenuješ? Já nepomáhám, vole, ty kokot. Zvedněte se z té země. Se ty můžete se převleknout? Sundos, vamos, na zem s ním moc. Až teď vám to došlo. Ne, do té doby jsem se tomu nemohl smát. Když je mluvíte, vy je dost ráda. Jo, tak jo. Vamos. Ok, běžte blíž k sobě. Co dělá to doma? To si ho tam neteral vzem kuři, nebo co to bylo? To byl instinkt. Víte, co ještě lepší říct? Šelbos, kolos, přijelos. Tady, pane. A tamhle mám. Dobráš. Ok. Někteří z vás... Doplňte řadu. Vyšší. Tak. Nechcem se posunout trošičku doprava, ať jsme jakoby přímo před nima. Přímo před nima? Jo, dobrý, takhle je to krásný. Super. Takže podle... Můžete se zvednout. Takže podle pana kapitána jsme dobře postavení, takže... Někteří z vás se dneska stanou deputies. Proto jsem si připravil pár vět k dnešnímu dni. Takže pojďme na to. Vážení kolegové a kolegyně, dnes stojíme před výjimečnou chvíli, kdy vítáme do našeho dělení nové členy, kteří právě dokončili Náročnou akademii a nyní se stávají stávají z nich. Čiže by to potáhl jako koroši, ale je mi cíl představit tyto nové tváře, které budou plné energie, odhodlání a připravení. Pamatujete si, když jsme tam stále my, jak byli nervózní, pamatujete si na to? Ti, kteří prošli, budou oznámení během chvilky. To je vstý, že jsem byl nervózní, jsem nevěděl, jestli projdu, neprojdu. Tyto mladí lidé prošli tvrdým výcvikem a získali potřebné dovednosti
a znalosti, aby mohli chránit a sloužit občanům našeho státu. A potom jejich rozhodnutí vstoupit do služby LSSD je výrazem nejen odvahy, ale také pevného závazku. V lednu to bylo, ne, na začátku únoru. Na začátku únoru jsme byli povýšení stejného na deputyho. S každým novým členem, který vstupuje do našich řad, roste naše síla a odhodlání. Někde bude, určitě někde bude. Věřím, že tato skupina talentovaných jedinců přinese nový dech a inovativní přístup, který posílí naší organizaci. S úctou a očekáváním sledují, jak tyto noví šerifové budou naplňovat své poslání ledna, a přinášet bezpečí naší komunitě. 14. Někdy v lednu, v půlce ledna. Ti, kteří postoupí dále, se dozví své jméno od pana Harveyho, jakožto vedoucího akademie. Pane Evance. Evance, nejár. Pane, kapitán, chcete něco říct? Ani jako proslov nějaký. Můžete, no. Tak já si tady toho ujmu. Tak, trainee, já vám chci pogratulovat minimálně k tomu, že jste to vydrželi a že jste neskončili. Už to, že stojíte tady, tak něco znamená. Jak pro vás, tak i určitě pro nás. S tím, že... Jak už řekl pan Parker, teď se dozvíte, kdo z vás byl nejlepší a kdo si tu hodnost zaslouží a kdo ne. A ty, co si ji nezaslouží, tak doufám, že to není pro vás špatné, ale že je to spíš pro vás nějaký point, podle kterého se budete posouvat dál a zjistíte, jak máte... Štofa není dobrý řečník, čete. Štofa fakt není dobrý řečník. Děkuji. Ten tmavší. Děkuju, pane. Budete vy, pane. Takže trainees, stejně jak říkal tady pan kapitán, gratuluji vám k tomu, že jste prošli akademii. Někteří z vás úspěšně, někteří bohužel neúspěšně. A doufám, že si do života vezmete ponaučení, doufám, že si do života odnesete aspoň něco pro ty z vás, co jste neprošli. Pro ty z vás, co jste prošli, tak vám už dopředu gratuluji, ale myslíte na to, že jste prošli peklem, ale prošli jste půlkou pekla a teďkom jdete do toho nejhoršího. Pozice deputy. Pro vás neznamená to, že si můžete oddechnout. Naopak, budete muset pracovat dvakrát tak tvrdě, naopak na vás bude vyvíjen dvakrát tak velký tlak a naopak na vás budeme buzerovat dvakrát tolik. Takže to, že jste prošli akademii, vás samozřejmě šlechtí, ale to nejtěžší máte ještě před sebou. Tak, předám slovo panu Evansovi, ne panu Harveymu, pane Parker. Momentálně, tak se tady vypořádáváme zhruba asi od nějakého 20. října. Malý péro, kámo, ušli jsme... Je tam ještě někdo z vás, kdo si myslí, že má své zkušenosti, svoji píly v celém programu, že si zaslouží být povýšen? Nikdo, začneme z levé strany. Grut, tak si to obhajte. Proč vy si myslíte, že byste měl být povýšen na deputy šerifa? Dobrá, tak rovnou se zalezte zpátky. Dobře. Tak vystoupí pan Brian Carter. Tady ty otázky úplně nemám rád, já bych si ho vykouřil a určitě bych Charles. Nepolikal, kámo. Teplo večeři si obstarám radšinek. To vládám Charles není prítomný. A pan Groot. Ja, takže to jsou ti, co prosím. Pánové, vy tři vzadu. Koho tam máme? Garciu. Dále. Sraž, pane. A ten třetí. Kuchař má ochutnat, co uvaří, kámo, vy se jaký dopisy čet, jebe vám. Pánové, prosím co? Myslíte, bo ještě lépe to se ptám. Co to za argument vyjebane? Vy si myslíte teďka, v jaké řadě stojíte? V řadě ano, či ne? V řadě ne, pane. Z jakého důvodu? Z mého důvodu toho, že jsem se poslední dobou na to vykašlal a nechodil se na patrol ani do služby cca od 28. října. Dobrá, na ostatní se ptát nebudu, já to nebudu zdržovat. Gratuluji Brianu Carterovi, panu Adam Charles, pan Jim Groot, pan Lucas Anderson a pan Theo Vasquez. Gratuluji vám, aktuálně se stáváte řádovým deputy šerifem. Yes, thank you very much. Grute, chcete zalít zpátky? My si to ještě rozmyslíme, Grut. No ještě jsme mu podepsali Nemánovou. To si dáš slova není. Pro pány vzadu, pan Fresh, pan Garcia a pan Clark. Pánové, něco na tom bude, proč tady mezi námi ještě stojíte. Něco bude na tom, proč stojíte až v druhé řadě od nás. Ta cesta ještě k nám bude nějakou dobu trvat. Ale my vám dáváme tu možnost, aby ta cesta vůbec ještě byla. Budete prvně za námi, prvně za panem šerifem, následně za panem kapitánem, tak pak za poručíky a následně půjdete z levé strany. Budete na pana šerifa jen tak koukat, ne? Děkuju moc pane šerife, děkuju. Bože, to mě krásné, děkuju.
Groot, jestli děláte, budete dělat problémy, já ještě jednou slyším někde teďka Groot, tak letíte, rozumíte? Tak vám gratuluji. Never, never, pane šerife. K výkonu vaší služby. Děkuji. A já doufám, že se budete jenom pouze a vzdělávat v tom, co má. Gratuluji, pane Groot. Děkuju, pane šerife. Po vás bude dvakrát, tak... Gratuluji, kolego. Pánu, jak předtím. Já tu když se nechám přihlásit mého malého Groota za váma. Takže vám gratuluji, pane Groot. Já si myslím, že jste vybrán jako to černá ovce mezi bílejma, takže se snažte a... O, děkuju moc, pane Evan, to si vážím. Uvidíme ve službě a ne v CPZ-kách, jako osoba na druhé straně. Hodně štěstí. To ne, to si nemusíte bát. Děkuju moc, pane Evans. Pane Groot, já vám gratuluji, já chtěl bych se zeptat. Mě strkáte trejný. Gratuluji vám. Co je to za jazyk, který přimícháte s tou angličtinou? Tak si udělejte 3 kroky dozadu a 5 kliků. Já doufám, že jenom. Angličtina s angličtinou? Myslím, že služba budem vidět, ale v pozitivním smyslu. Tak to je hodně divný akcent. Děkuju, pokračujte, gratuluju. Jedna. Děkuju. Vám taktéž gratuluju, kolego. Já. Děkuju, pane poručíku. Dobrý, zvedejte se, zdržujete to. Jsem si měl vzít ten klobuček, jako máte vy, pane Parka. Děkuju. Vezmete si jednu na hlavu a přísám ho, že vás degraduju na trejnýho. Dobře, děkuju. Už tady bylo, že jedno. Mě by se mluvil, jak by se mi dařilo v trejným programu. Další akademii to pan Šaby má tohle, ne? Slíbený? Nemám. A jo, má. Nemám. Půjde s váma Šelby na ty a bude tam sedět jako trainý. Jo, super. Ale tak desperáda chci s sebou, ten to má taky už hotový. Vy držíte hubu a krok s tím, co já řeknu. Víte co, pane kapitáne? Já vás podpořím a půjdu tam s vámi dobrovolně. Děkuju, pane desperáda. Kecám. Hej! A Šelby, máte to znova. Děkuju. Co znova? Jako dvě akademie. Evans, jednu akademii s váma teda projde i pan Šelby. A normálně bude stejně hodnocen jako všichni ostatní. A uvidíme, jestli projde. Tak to nebude mít 90%. No takhle. S tím, jaký měl na tom předškolováku, jaký měl výsledky, tak si myslím, že možná neprojde tím trénink programem. Já jsem slyšel, že nepotřebujeme novou akademku, že už máme dost deputies, pane Parker. No, přišel boxer a vyjázel půl kule SSD, takže... To je pravda. Dobrde. Přišel boxer, zbyli mu tam dva lidi, dali se mu tam lidi od Fukučiho a zbyli mu tam zase jenom 3 nebo 4. Jo, ten by to tak dělal komplikovaný. No nic, já si beru dovolenou, pane Parker. Co jste řekl? Že si rád zopakuju akademii. Já si myslím. Pane kapitáne. Ano. Mohl byste psát své memoáry a pojmenovat je Byl jsem kapitán. Když jste měl začít? Děkuju. Jste chtěl ten redat? Můžeme, ano. Mám okay, čas, ať to svouknem co nejdřív. Okay. Vyřešíme ještě smlouvy pro ty 4 trainees. Jasný, určitě. A pak to můžeme udělat. A dáme si bowling, kdo strefí Shelbyho.